chceš mít něco na krku, tak si tam dej kravatu. To? Já totiž, slečno, vím, co se nosí, víte? Co je vám k smíchu? No, já všechno víte a všemu rozumíte. No, promiňte, nechtěla jsem vás urazit. Ale ten šátek si Fanda koupil sám. Měl z něj velkou radost. Ten šátek podtrhuje jeho autentičnost. A vy mu ji berete.